Moje vysoká škola má časté lockdowny. Tentokrát nás však nepustí ven. Bryanhorn College je velmi malá venkovská vysoká škola, která se nachází doslova uprostřed ničeho. S počtem studentů, který těžko překročí 500, je to v podstatě smítko prachu mezi mílemi lesa, které ji obklopují. Mnoho mých středoškolských přátel by se zaleklo představy navštěvovat vysokou školu, která je 8 mil daleko od nejbližšího města. Ale pro mou klidnou a milující venkovskou atmosféru je to dokonalé. Takže když jsem v dubnu dostal přijímací dopis na Bryanhorn College, byl jsem nadšený. Shon s balením, výběrem předmětů, hledáním spolubydlícího a získáváním finanční pomoci byl stres, jak by se dalo čekat. Ale jakmile jsem vkročil na kolej, veškerý můj stres se rozplynul. Nevím, co je na tomhle místě, ale všichni se tu zdají být šťastnější. Způsob, jakým lidé mluví, malý skok v jejich krocích, profesorové jsou plní vášně, dokonce i jídlo zde chutná šťastněji. Pokud nepřijdete na Bryanhorn College, je těžké to vysvětlit. Ale jedna věc je jistá, našel jsem svou dokonalou shodu. Stejně jako všechny malé koleje má i Bryanhorn College své malé podivnosti, které jsou těžko vysvětlitelné. Hlavní z nich je to, co nazýváme periodický lockdown. Periodický lockdown je něco, co se zdá směšné, když o tom opravdu přemýšlíte, ale každý je téměř příliš vystrašený, aby se o tom vtipkovalo kvůli tomu, jak se toto téma bere vážně. Poprvé jsem se o tom dozvěděl během orientace. Do té doby byli naši vedoucí orientace plní sluníčka a duch, ale na jejich tváři se objevil temný mrak, když se téma dostalo na periodický lockdown. Pokud si z orientace zapamatujete jednu věc, pamatujte si toto. Kdykoliv dojde k periodickému lockdownu, musí se to brát vážně a dodržovat, řekla jsem, jedna z mých vedoucích orientace. Její živost, která tam byla ještě pár sekund předtím, zmizela. Co je to periodický lockdown? Zeptal se jeden z mých spolužáků z orientační skupiny. Je to období obvykle kolem hodiny nebo dvou, kdy všichni musí zůstat ve svých pokojích na kolejích se zamčenými dveřmi a zhasnutými světly. Jakékoliv porušení tohoto pravidla bude potrestáno okamžitým vyloučením. Já i ostatní členové mé skupiny jsme byli zaskočeni. Část mě napadlo, jestli to není propracovaný žert, který má vyděsit prvňáčky. Rychle jsme přešli k jinému tématu a už se o tom nediskutovalo. Ale 1. října, pár týdnů po začátku školy, mi během hodiny chemie zazvonil telefon. Nouzové oznámení Bryanhorn. Pravidelný lockdown je naplánován na 2. října od 14. do 15. hodiny. Musíte být ve svých pokojích nejméně 30 minut před zahájením lockdownu. Pro další přípravy prosím navštivte webové stránky školy. Ostatní studenti a dokonce i profesor si po obdržení upozornění zkontrolovali telefony. První ve školním roce, řekl profesor, než pokračoval v přednášce. Kolej prváků byla plná nervozity, vzrušení a strachu z lockdownu. Náš studentský asistent ujišťoval všechny o normálnosti lockdownu, ale to nezabránilo tomu, aby se zvěsti a teorie dostaly do každé konverzace. Vsadím se, že jde o únik plynu, navrhl můj spolubydlící Teo. Posledních pár týdnů dělali stavbu u budovy energetických služeb. Musí tam mít hodně plynových úniků, pokud je to tak normální, jak tvrdí starší studenti. Nastal další den, celé odpoledne jsme zůstali ve svém pokoji, protože má jediná hodina byla zrušena s ohledem na periodický lockdown. Na webových stránkách školy jsme s tém provedli všechny potřebné postupy. Vynesli jsme odpadky, zatáhli žaluzie, zamkli přední dveře, naplnili umyvadlo v pokoji vodou jako nouzový zdroj vody a vypnuli všechny nepotřebné elektrické spotřebiče. Když se blížilo ke 14. hodině, hala se stávala tiší, lidé končili své rozhovory a dveře za sebou prudce zabouchly. Jakkoliv bylo celé snažení směšné, nikdo nechtěl riskovat, že bude tím, kdo bude vyloučen. Právě když hodiny odbyly 2 odpoledne, ozval se slabý, téměř dutěznějící syčivý zvuk, který se rozlehl chodbou, jako když se vypíná vesmírná loď. Byla úplná tma. Zkontroloval jsem svůj telefon a všiml si,
že už nemám ani Wi-Fi, ani mobilní data. K čertu, asi to vypli úplně všechno, postěžoval si Theo. Show, kterou sledoval na Netflixu, se teď zasekla na načítání. Dokonce nefungují ani mobilní věže. Musí to být regionální výpadek nebo co, řekl jsem. Zapnul jsem baterku v telefonu a pokračoval v úkolu, který jsem si zadal. Ale to byla jediná zvláštní věc, která se během té hodiny stala. Jakmile udeřila třetí, vše se znovu zapnulo a škola pokračovala, jako by se nic nestalo. Periodické lockdowny jsou vždy trochu znepokojivé, když k ním dojde, ale začaly se mi akceptovat jako jednu z těch podivných věcí, které někdy vysoké školy dělají. Nejsou často možná jednou nebo maximálně dvakrát za měsíc a nikdy ne déle než pár hodin. Občas se stane, že kvůli lockdownu zmeškáte hodinu nebo test, ale profesoři byli vždy připraveni s online výukovými videi a náhradními termíny zkoušek. Můj první rok na vysoké škole proběhl vcelku bez příhod a zdálo se, že druhý ročník bude stejný. Včera jsem obědval se svými přáteli, když všechny naše telefony zabzučely současně. Sáhl jsem do kapsy, abych zkontroloval oznámení. Nouzové oznámení Brainhorn. Na 15. listopadu je naplánovaný pravidelný lockdown. Začíná ve 13 hodin. Musíte být ve svých pokojích nejméně 30 minut před zahájením lockdownu. Pro další přípravy navštivte stránky školy. Co to doháje, to je za 40 minut, řekla moje kamarádka Natalie a hleděla na svůj telefon. Není tam ani čas ukončení, udělali chybu v systému oznámení, zeptali jsem se. To je jedno, nechci riskovat, řekla další kamarádka Evelyn. Nasadila si batoh a zvedla svůj obědový tácek. Šla jsem sem pěšky a moje kolej je sakra daleko, takže půjdu, uvidíme se později. Jídelna kolem nás se postupně proměnila v ruch lidí, kteří sbírali své věci a odkládali jídlo, z něhož většina byla napůl snědená. Z nelibostí jsem se přidal k nim a stále si uvědomoval, jak divná je celá situace. Návrat na koleje 30 minut před začátkem lockdownu už v tuto chvíli nepřipadal v úvahu. Tak proč jsme nebyli varováni dříve? Byl jsem zpátky na kolejích s 25-minutovou rezervou. Chodby se otřásly zvuky zabouchnutí dveří, křiku lidí a cvakání zámků. Vešel jsem do svého pokoje a začal provádět rutinu, která se mi vtiskla do paměti, zatáhnout žaluzie, odpojit počítač, ledničku, zamknout dveře. V tu chvíli mi znovu zabzučel telefon. Zkontroloval jsem to a viděl jsem zprávu od mého spolubydlícího Thea. Hele, Briane, měl jsem na cestě zpátky nehodu na kole a přetrhal se mi řetěz, takže možná tam budu o pár minut později. Mohl bys nechat dveře odemčené, abych se snadno dostal dovnitř? Díky. V žaludku se mi snášel malý pocit úzkosti. Co když to nestihne včas? Ptal jsem se sám sebe. Mohou ho vyloučit? Dobře, ale prosím, pospěš si, pokud můžeš. Do začátku lockdownu zbývá asi 15 minut. Napsal jsem zpět. Za minutu mi Theo zaslal další zprávu. V pohodě, kdo ví, proč by někoho trestali poté, co nás takhle překvapili. Lol. Snažil jsem se odvést svou pozornost od hlodavé jámy v mém žaludku tím, že jsem se učil na svůj chemický kvíz, o kterém jsem ani nevěděl, jestli bude nebo ne. Chodba postupně stichla a začal jsem si nalhávat, že všechno bude v pořádku. Můj telefon zabzučel znovu. Můj průkaz z nějakého důvodu nefunguje, můžeš přijít a otevřít přední dveře, napsal Theo. Další, co jsem si uvědomil, byla absolutní tma a duté hučení se rozléhalo kolem koleje. Periodický lockdown začal a můj spolubydlící byl stále venku. Do prčic, zamumlal jsem. Asi vypnuli čtečku průkazů na předních dveřích jako součást lockdownu. Co se teď stane s tém? Musí jen čekat venku, dokud lockdown neskončí? Přemýšlel jsem o tom, že opustím svůj pokoj a půjdu mu otevřít dveře. Možná nás nikdo nespozoruje, pokud se dostane rychle dovnitř. Ale co když nás chytí? Proč riskovat, že se dostanu do problému, když jsem teď v bezpečí? Nemluvě o tom, kdo ví, k čemu periodický lockdown slouží. Možná je venku nějaké zvíře, které by mohlo být nebezpečné.
Ale není tím pádem Teo v nebezpečí? Co když ho dostane cokoliv, co je tam venku? Měl jsem hlavu plnou myšlenek, zapnul jsem si telefon a klepl na prohlížeč, který byl naštěstí otevřen na webové stránce s informacemi o periodickém lockdownu. Prolistoval jsem část s často kladenými otázkami a našel jsem to, co jsem hledal. Otázka: co mám dělat, když je někdo jiný mimo svůj pokoj během pravidelného lockdownu? Odpověď: zůstaňte ve svém pokoji bez ohledu na to a mějte dveře zamčené. Pokud někdo klepe na dveře, neodpovídejte. Nepouštějte je dovnitř. Moje oči se zaměřovaly na posledních pár slov. Nepouštějte je dovnitř. V tu chvíli se ten pocit v žaludku změnil z hladovění na nevolnost. Můj spolubydlící se nedostal zpátky včas. A já mám zajistit, že se sem vůbec nedostane. A ani nevím, kdy tohle všechno skončí. Hrál jsem na počítači nějaké hry a občas jsem kontroloval hodiny. Uplynula hodina, poté dvě. Malá část mě doufala, že lockdown skončí v obvyklou dobu, ale už bych měl vědět, že tento je neobvyklý. S nejistým zbývajícím časem jsem vypnul počítač, abych šetřil baterii a seděl ve tmě, když se mi myšlenky honily hlavou. Dokonce i slabé střípky světla, které se plížily spoza žaluzí, ubývaly. Neodvážil jsem se je otevřít. Zkontroloval jsem svůj telefon 17.16. Předchozí nejdelší uzávěr byl méně než polovinu této doby. Vypil jsem zbytek vody a šel si ji doplnit k umyvadlu. Prohmatával jsem černou místnost. Pak mi však led zmrazil žíly, když jsem si vzpomněl na poslední krok přípravy lockdownu. Něco, na co jsem ve spěchu zapomněl. Umyvadlo. Modlil jsem se za zázrak a otevřel kohoutek. Nic nevyteklo. Začala mě naplňovat panika. K čertu, tohle je asi ten důvod, proč jsme si měli napouštět umyvadlo. Skvělý, žádná voda, do háje. Jak dlouho člověk vydrží bez vody? Je v potrubí ještě nějaká voda? Několikrát jsem se pokusil pustit vodu, ale neuspěl. Určitě nás přeci nebudou zadržovat v lockdownu tak dlouho, abychom zemřeli žízní, že ne? Čas postupoval, brzy bylo pozdní odpoledne, pak večer, potom noc. Ne, že bych to stejně poznal z okna, před pátou se úplně setmělo. Cokoliv se dělo, odporovalo normálnímu cyklu den a noc. Kolem sedmé jsem snědl k večeři jedno ze svých mražených jídel z lednice. Vzhledem k absenci funkční mikrovlnné trouby jsem ji musel na chvíli nechat na stole, aby rozmrzla. Nic jako thajská nudlová polévka mírně pod pokojovou teplotou, která by byla chutná. O pár minut později jsem šel spát, přemýšlel jsem, že bych mohl zkusit přeskočit co nejvíce času, doufaje, že mě probudí zapnuté světlo. Ale místo toho jsem se probudil na zaklepání na dveře. Briane, mohl bys mi otevřít? Zastavila se mi krev v žilách. Byla stále úplná tma, ale něco bylo jinak. Jakoby vzduch byl trochu dusivější než obvykle. To byl hlas Téa, pomyslel jsem si. Zaznělo další zaklepání. Briane, moje karta nefunguje, prosím, otevři mi dveře, prosím tě. Adrenalin mi projel tělem, zbavil mě veškeré zbytkové únavy. Klepl jsem na obrazovku telefonu. 3:06 ráno. Doháje, jsem v lockdownu už přes 14 hodin. Další dunivé zvuky mě vytrhly. Briane, mohl bys mi otevřít? Myšlenky mi divoce běžely hlavou. Zapnul jsem světlo na telefonu a prosvítil pokoj, abych viděl, zda se něco změnilo. Světlo, ačkoliv na začátku oslepovalo, bylo vítanou úlevou po 12 hodinách tmy. V pokoji nebylo nic neobvyklého, ale to mě nezbavilo pocitu, že se něco změnilo. Sklouzl jsem z postele a začal kráčet k dveřím. Neměl jsem plán, co mám dělat, věděl jsem jen, že jsem strašlivě vyděšený. Briane, moje karta nefunguje, můžeš mě prosím pustit dovnitř? Přitiskl jsem oko na kukátko. Byla příliš velká tma na to, abych něco viděl, ale z nějakého důvodu jsem měl pocit, že něco zírá přímo na mě. Moje ruka zabloudila ke klice, než jsem si vzpomněl na web.
nepouštějte je dovnitř. Chvíli jsem tam stál a hlavou mi běželo. Je to opravdu Teo, kdo stojí venku, nebo něco, co se za něj vydává? Co se včera stalo s tvým kolem? Zeptali jsem se chraplavým hlasem, spustošeným zanedbáváním a dehydratací. Ticho. Část mě napadlo, jestli Teo nebo kdo byl u dveří odešel, ale to bylo rychle potlačeno. Briane, můžeš mě pustit dovnitř? Další bušení. Zdálo se, že se dveře třásly víc než předtím. Klíka mi v ruce zlověstně vibrovala. Co se včera stalo s tvým kolem, Teo? Zeptali jsem se znovu hlasitěji. Slyšíš mě? Více ticha. Je jasné, že kdokoliv byl na druhém konci, mě z nějakého důvodu neslyšel nebo prostě nereagoval. Otřesen celou situací jsem šel zpět do postele a snažil se odpočívat. Více spánku bylo v tuto chvíli beznadějné. Teo byl neúnavný a klepal na dveře každých pár minut. Někdy si dal 10 minut pauzu, jindy bušil nepřetržitě minutu nebo déle. Ale pokaždé se ta věc přepínala mezi stejnými dvěma větami s naprosto stejnou intonací a skloňováním, skoro jako nahrávka přehrávaná ve smyčce. Briane, můžeš mě pustit dovnitř? A Briane, moje karta nefunguje. Můžeš mě pustit dovnitř, se mi vrila do mozku. Přesto jsem věděl, že škola uvízla v pekle a trápil mě démon, který si myslel, že by bylo legrační napodobovat mého méně šťastného spolubydlícího. Začal jsem plakat. Před méně než 24 hodinami jsem byl normální vysokoškolský student, vystresovaný normálními věcmi na vysoké škole, jako je drama z přátelství a chemické testy. Teď jsem uvízl ve tmě, bez vody, bez spolubydlícího a bez naděje na brzký útěk. Začal jsem myslet na svou rodinu a přemýšlel, jestli vědí, co se děje. Možná nás FBI začne vyšetřovat a všechny nás zachrání. Briane, celou noc jsem trčel venku, otevři prosím ty dveře. Znovu jsem stuhl. Smyčka ostatních věc plynula z pozadím tak, že tato nová vyčnívala. Co to znamená, přemýšlel jsem. Mám sakra hlad, žízeň a jsem tu úplně sám, Briane. Prosím, pusť mě dovnitř. Zoufalství v hlase mě přivedl k zoufalství víc než cokoliv předtím. Znovu jsem zkontroloval svůj telefon, 7:15. Místnost náhle explodovala s přívalem klepání, takže jsem slyšel, jak dveře sténají náporem. Briane, prosím, dostanou mě, pokud hned teď neotevřeš ty dveře. Teo, co se sakra děje? Vykřikl jsem ze své postele. Opět ticho, mé uši napjaté. Pak se znovu ozval Teův hlas, nyní tiší, ale stále stejný. Ty vole, kéž bych to věděl, uvízl jsem venku, pak se nějak dostal dovnitř, ale žádné dveře už nefungují. Briane, celou noc jsem byl doslova na chodbě. Venku je taková zatracená tma a myslím, že tady se mnou něco je. Co je tam venku, Teo, jsi v pořádku? Znovu jsem sklouzl z postele a zamířil ke dveřím. Já sakra nevím, ale mám hrozný strach, vykřikl Teo. Pak se ozvaly tlumené, téměř neslyšitelné vzlikavé zvuky. Já jen chci, aby to skončilo, jen chci být. Teo, už jdu, řekl jsem s bolestí srdce a tváře mi stále vlhkými od slz. Ale strach ve mně přetrvával. Otevřu dveře, Teo, slibuji. Stačí odpovědět na jednu otázku, ano? Teo popotáhl. Dobře, jaká je otázka? Co se včera stalo s tvým kolem? Zase ticho a tentokrát větší. Stál jsem u dveří, srdce mi bušilo v hrudi, jak minuty plynuly. 5 minut, pak 10. Tohle je zatím nejdelší ticho, pomyslel jsem si. Proč Teo vytrvá tak dlouho, než mi odpoví? Pak, když jsem se chystal jít zpátky do postele, můžeš mi prosím otevřít dveře, Briane? Odpověz na otázku, Teo, řekl jsem a hlas se mi třásl. Prosím, pust mě dovnitř. Teův hlas teď zněl téměř roboticky. Začal jsem couvat. Ty nejsi, Teo. Nemůžeš si vzpomenout, co se mu stalo.
Byl jsem úplně na pokraji slz. Ozvalo se bušení na dveře. Prosím, Briane, prosím, nemůžu tady zůstat. Vrátil jsem se do postele a strčil hlavu pod polštář v naději, že přehluším zvuky. Ozvalo se další bušení a dokonce i přes polštář jsem slyšel opakované, tlumené prosím, Briane, prosím. To není Theo, to nemůže být. Pamatoval by si to, že? Ale pak se moje mysl zatoulala zpět k bolesti a zoufalství v jeho hlase. Připadalo mi to tak skutečné. Cokoliv ho napodobovalo, zřejmě vědělo, jak dobře hrát. Musel jsem nakonec usnout, protože další věc, kterou jsem věděl, je, že bylo ticho a že bylo 11:30. Čas teď ale očividně fungoval jinak, protože moje okno bylo stále úplně tmavé. To byla doba, kdy jsem se skutečně začal bát o svůj život. Lockdown teď probíhal celý den a nic nenasvědčovalo tomu, že by se měl v dohledné době zastavit. Pokud nenajdu něco k pití, za 2 dny zemřu. Snažil jsem se vymýšlet nápady, začala mě bolet hlava z dehydratace. Ohmatával jsem si cestu po místnosti, neodvážil jsem používat baterku telefonu. Sáhl jsem pod Theovu postel a ucítil jsem něco hladkého a kovového. Málem jsem se rozplakala radostí, když jsem si uvědomil, co jsem našel. Plnou plechovku sody. Ohmatával jsem více a napočítal 2, 3, 4 plechovky sody Pepsi Max. Díky bohu za Theovu závislost na cukru, řekl jsem si. A soda by mi mohla stačit na další den nebo 2, ale kromě toho vím, že budu muset něco vymyslet, abych se odsud dostal. A tak dělám jedinou věc, která mě napadla. Obracím se na internet. I když tu není Wi-Fi nebo mobilní služba, doufám, že se můj příběh nějak dostane ven a budu zachráněn. A pokud to čtete, znamená to, že ano. Ale je tu ještě jedna věc, než tohle všechno zaktualizuji. Zatímco jsem psal tento příběh, Theo se znovu vrátil. Byl jsem skloněný u svého stolu a psal, jasného počítače byl snížen na minimum, abych šetřil energii, když se ozvalo zaklepání. Briane, ozval se Theo v hlas. Led mi projel žilami. Neměl bych nic říkat. Pokusí se mě zmanipulovat, abych otevřel dveře. Snažil jsem se soustředit na psaní, ale bylo to těžké. Další klepání. Briane, prosím, vím, že se bojíš. Omlouvám se, jestli jsem tě vyděsil, ano? Nehýbal jsem se ani nemluvil. Vidění se mi od adrenalinu rozmazalo. Poslouchej, Briane, já nevím, co se děje. Jakoby mi vymazali paměť, nebo... Nebo já nevím, ale opravdu tady nechci zůstat, prosím. Zase nastalo ticho. Napsal jsem ještě pár slov, ale zjistil jsem, že mě víc nenapadá. Něco tu je, nevím, kdy je to teď, ale občas to slyším, jak to chodí z pokoje do pokoje a klepe na dveře. Předstírá, že jsou jiní lidé, jako já. Slyšel jsem to mluvit mým hlasem. Napnul jsem uši. Mohl by to být opravdu Theo? Mohl by být jiný než ten, který byl předtím u dveří? Naštěstí jsem našel balíček lahví s vodou. Na pár dní by to mělo stačit. Prosím, Briane, už se před tou věcí nechci skrývat. Co se včera stalo s tvým kolem? Zeptal jsem se znovu. Briane, říkal jsem ti, že se mi něco stalo s pamětí. Jako bych si nepamatoval nic konkrétního z doby před lockdownem. Prosím, Briane, musíš mi věřit. Srdce se mi sevřelo. Jeho hlas nikdy nezněl tak lidsky jako teď. Co když tam venku byl opravdu Theo? A nechal jsem ho poslední den a půl, aby se staral sám o sebe. Pravidlo neotevřít dveře ve mně zůstalo, ale co kdybych měl skutečně šanci Thea ochránit? Já nevím. Poslouchej, ta věc se teď každou chvíli vrátí a já budu muset odejít, jen prosím... Vím, že je to děsivé. Slzy se mi nahrnuly do očí. I když jsem chtěl otevřít dveře, musel jsem maximalizovat své šance. Omlouvám se, Theo, nemůžu. Opět ticho. Čekal jsem, že Theo, věc,
Začne znovu opakovat své věty, ale nic. A pak konečné, slabé, téměř neslyšitelné, dobře. Od té doby jsem o Teovi neslyšel, ale vím, že se pravděpodobně vrátí a pokusí se mě přimět, abych znovu otevřel dveře. Jestli to skutečně byl Teo venku, část mě to nechce vědět, protože bolest z viny by byla příliš velká. V době odesílání je aktuálně 16. listopadu 2022, 7:19 ráno. Asi budu žít ještě 3 dny. Pokud si to přečtete brzy, stále existuje šance. Prosím, udělejte, co můžete, abyste ukončili pravidelný lockdown na Bryanhorn College.